Dobra. Jaj. Co? Pokaż mi to. Daj mi to, mini face. Ja chcę proszę widzieć, a mi to nie widzieć. Tak, postawcie proszę piewa dla mnie na plenę. Dobry wieczór, Jona, zahoj! Dostalo tady dobře, no to je první věc. Brňoš, pojď sem. Kdo sem? No a proč my dva jsme tady? My jsme slyšeli, že se tady dneska bude předávat nějaká si deska nebo co? Přesně, Toga by měla dostat desku, je to pravda? Tak pozor, my tu desku tady máme, je to deska? Toto je deska. Měla by to být údajně zlatá deska, je to zlatá deska? Je dole podepsaná, podepsali jsme ji my dva, že ano, takže je to zlato nad zlato, samozřejmě. A tím pádem my máme scénu... Já bych jenom doplnila, že tam je i kód z toho Hornbachu, jo, scénou. Ano, jsi se teď koukal, když to Haníš to takhle otočí zpátky, když se pořádně potom podíváš i na ten single, co jsme tam dali, tak je na něm napsáno Teďka šmogla. Tento jedinečný handmade je nápad Haničky, která na tím strávila tak den a půl. Já jsem si dal ruku do klína, tím, ne do klína, do práce kecám. Tím, že jsem vybarvil aspoň to písmenko A. On zprasil A, já jsem ho dneska půl dne překreslila, proto je to ještě obtaženo zlatem. Takže pánové, tato originál, jediná na světě handmade, skutečná deska je vaše! Gratuluji! Skutečnou zlatou desku. Mě ale tohle bylo trošku málo, já jsem nedostupil. Zasloužíš si Doga desku? Starší, já už jsme starší lidé a neslyšíme. Zasloužíš si Doga zlatou desku? Tak kamarádi, my vám ty desky právě teď předáme. Dámy a pánové, samozřejmě velký dík patří našim partnerům, který pomohli k tomu, aby jsme desku natočili, což je samozřejmě Slávek Virtus, Tomáš Tvrdon, Martin Manvan. Já si myslím, že největší dík samozřejmě patří vám, že jste si tu desku koupili, protože jste úžasní a my si tomu strašně vážíme. Děkuji moc. Díky. Thank you.